Že každý rok poslední sobotu v červnu se scházejí v Lužanech nejenom běžci rekreační, ale zejména si myslím, že už to jsou běžci na úrovni, jsou to vlastně už profesionálové, kteří už mají nějaký už závod za sebou. To znamená, že lidé, jaký závodník vesnického typu v Lužanech, která už nemá žádnou šanci. Co se týká kategorie žákovských, tam to jsou zejména běžci z Krkonoš, Jízerek, Krušných hor, běžci, který mají ve svým náplní především cross. Pak je kategorie mužů, do Lužan se sjíždějí tyto závodníci především pro členitý terén, protože převýšení je zde zhruba mezi startem a cílem 200 metrů. A nyní prohrává pomyslnou cílovou pásku a je to vítěz 37. ročníku. Ten kopec byl fakt dlouhý. Prvních 10 metrů dobře, pak už to bylo špatný. Nejde to. Bez tréninku to nejde. Taky gratulujeme.